Takže pěkný podvečer, já se jmenuji Zbyněk Šlajchrt a jsem zaměstnancem společnosti Avast. A rád bych se tady v následujících 7 minutách s váma podělil o zkušenosti, které jsme získali při vývoji škálovatelných aplikací na platformě Java. Konkrétně bych se rád věnoval aplikaci, které zkráceně říkáme WebRep, prodlouženě tomu říkáme WebReputation, což je služba, která má za cíl poskytovat informace na Avastí klienty ohledně důvěryhodnosti navštívovaných domén. Na straně klienta je tato aplikace implementována formou pluginu do browseru, jehož přítomnost lze detekovat podle přítomnosti různých jako nových prvků uživatelského rozhraní, jako například tyto ikonky, které identifikují, zda vyhledaná stránka nebo vyhledané URL je důvěryhodné či nikoli. Kromě toho je tam v dispozici také jednoduché uživatelské rozhraní, které slouží pro odesílání hlasování z klienta na server, kde si může uživatel ohodnotit stránku, zda se mu líbí nebo nelíbí, případně přiřadit takovou si kategorii. Těchto klientů je řádově 100 milionů, takže asi lze očekávat, že server, který má odesílat na klienty tyto data, je značně vytížen. Tato služba se skládá v podstatě ze třech částí. Vlastně je to kompozitní služba, která má tři služby. Je to služba GetRating, PutVote a GetVote, kde ta první služba, ta služba GetRating, slouží pro přenos hodnocení ze serveru do toho pluginu v browseru. Tato služba jako zabírá vlastně nejvíc z toho bandwidthu, zhruba 65%. Pak je to služba PutVote, je to vlastně zase pro přenos hodnocení klienta na server. Ta je poměrně marginální, tvoří zhruba 1% celkového zatížení. A pak je to služba GetVote, ta slouží vlastně pro aktualizaci toho jednoduchého uživatelského rozhraní pro zadávání těch votů, těch hlasů, aby vlastně uživatel věděl, jak hlasoval v minulosti. Teďka bych se rád obrátil na tu implementační, na tu problematiku implementace. Ta cesta k té finální podobě byla poněkud trnitá, protože jsme zkoušeli různé technologie. Vlastně nejdřív jsme začínali s klasickým webovým kontejnerem, konkrétně s Jetty, kde teda to bylo velmi silná technologie podle nás, protože za prvý na to byly dobré ohlasy z komunity a zároveň je to modulárně udělaný a je tam hodně konfigurační optionů. Nicméně jsme nebyli schopni dosáhnout lepšího výsledku než dva, možná trošku i víc, asi 2500 dotazů za sekundu na jednom uzlu. To nám připadalo strašně málo, tak jsme byli zvědaví, jak by to vypadalo, kdybychom si to udělali program v C-čku. Takže jsme si udělali jednoduchý prototyp v C-čku, použili jsme vlastně na Linuxu funkci ePoll, což vlastně slouží k asynchronnímu, nebo k implementaci neblokovaných I.O. operací. A jaký byl překvapení, že jsme najednou tam dosáhli až 30 000 dotazů za sekundu. Nutno teda říct, že vlastně tady jako to byly všechno operace v paměti, jo? Tam vlastně nedocházelo k žádným vytahováním dat z databáze. Nicméně jsme tam viděli tento šílený gap a tušili jsme, že tam musí být někde něco snílýho. Řekli jsme si teda, že asi bude nejdůležitější se opustit tu vícevrstevnatou architekturu a dostat se co nejníž tomu operačnímu systému. V Javě samozřejmě tam existuje knihovna NIO, nicméně ta je dost složitá na to, abychom v tom krátkém časovém intervalu, který jsem měl na té implementaci, abychom se tím zabývali, tak jsme si vybrali Netty, což je framework pro zjednodušenou práci s tím NIO. V tom Netty se nám podařilo dosáhnout až 11 000 dotazů za sekundu na jednom uzlu, včetně teda operací, které si šáhaly do databáze. Něco k tomu teďka Netty, to Netty vlastně, srdcem toho Netty je NIO selector, do kterého se registrují dva půly vláken. Je to boss thread pool a worker thread pool. Ten boss thread pool tam vlastně každé vlákno reprezentuje, nebo má na starosti poslouchání, otvírání konexí, poslouchání na TCP/IP portu. A ten druhý, ten worker pool, tak ten má na starosti obsluhu už těch čtecích a zapisovacích operací, přičemž jedno vlákno, tam je pevně daný počet vláken, je to dvojnásobek počtu core, jader v procesoru, a jedno vlákno se stará o nula nebo více konekcí, takzvaných kanálů. Nicméně tady jedna potíž. Pokud nám to jedno vlákno z toho worker poolu
provádí blokovací I.O. operaci, tak bohužel není schopno zpracovávat další konekce, které jsou vlastně v té frontičce, která je asociovaná s ním, vlastně s tím vláknem. Takže to je třeba, to bylo třeba nějak vyřešit. My jsme využili toho, že vlastně my tam máme jedinou zapisovací operaci, a to je ta put vote, a která za současně činí asi jenom 1% z celkového loadu. Takže jsme si říkali, že bude asi logické tuto operaci odstranit a věnovat ji do dalšího třetího půlu. To jsme nazvali blocked worker thread pool, který vlastně má na starosti zpracovávání těchto blokovaných operací. Předává se teda přes tu frontu, která tam je zobrazena jako to task queue. Takže tento design se nám osvědčil a zde je teda finální architektura toho jednoho uzlu, kde teda vidíme, že ten jeden uzel implementuje dvě rozhraní pro ty vouty a pro poskytování ratingu doménu. Jsou tam dva nety handlery, jeden má na starosti zase ty vouty, druhý má na starosti ratingy a je tam velmi silné využití cache. V případě těch read operací, to jsou ty vouty, tak tam používáme JBoss, distribuovanou cache. A pro ty ratingy tam používáme obyčejnou javovskou hashmapu, která je jednou za 20 sekund aktualizovaná z úložiště z Cassandry, z distribuované databáze, nad kterou běží naplánované MapReduce joby, které přepočítávají vlastně ty vouty do těch ratingů. Ta komponenta statistics, to má vlastně, ta jenom monitoruje to, jak lidi, jaké domény a navštěvují, a je to vlastně doplňková informace pro to počítání těch rankingů. Tady je tento závěrečný obrázek zobrazuje celkovou architekturu té aplikace, takže současně přes 100 milionů uživatelů obsluhujeme pomocí 8 uzlů, na který běží ta aplikace, a pomocí 4 uzlů, na který běží Cassandra distribuovaná databáze. Takže to je všechno. Thank you.